Já. Můžeš. Teď. Dobrý den. Už dávno to začalo. Takže. Dám to. Jako, tady je fotbalový tým. A SK. cena. Stará náves. A jsem tam já. Takže Jako kapitán. si tam můžete ověřit moje schopnosti. Takže, ne? Zkaž co? No, ale... Oh my god, on to trefil. No, zkusil na oko udělat kličky. Hej, kdo chce na to udělat? Já nejvíc No, tak počkej, já zkusím. Chceš dát dřevno more? Dávej, ukáž si to mám. Natáčej to. Takže, tohle je můj míč. Dělej! Adame. Já jsem Adam, jo? Takže, jestli dám dřevno. To. Nebylo, ale... Takže, teď to zkusím. Zemětřesení. To je rebel tohleto. Ten hraje jako Ronaldo. Já? Tak mě natáčím. Takže, dáme to. To fakt bylo dřevno, tak čau. Teď já si zkusím. Já to zkusím, no? Jo. Natáčíš to? Mhm. Takže, čekáme, než Matyáš s taštičkou si dojde pro míč. S aktovkou. Jo, tak dělej. Zkus dát dřevno. Matyáš? Rozbíhá se? A nedává. Co to je? To by mohlo být všechno. Ať tenhle rebel se ještě víc učí a učí. Tak ahoj. A uvidíme se. Co jsi to řekl? A uvidíme se v dalším videu. Takže ahoj.